Zdar lidi, pojďme si ukázat rozdíly mezi jednotlivými našimi švihadly. Pojďme na to. První bych začal rychlostním švihadlem a naším zástupcem je bullet rope. Tady tohle švihadlo je specifické svou extrémní rychlostí díky svému ocelovému lanku a tady tohle švihadlo je dobré pouze na dvojšvihy nebo trojšvihy. Pokud si začátečník, tak bych tohle švihadlo určitě nedoporučoval, protože ta rychlost je na úkor techniky a ty to prostě potom nestíháš. Ale jakmile začneš přicházet na krásu skákání a začneš do tréninku zařazovat těžší věci, tak bych se toho vůbec nebal a třeba na ty trojšvihy je fakt super. Sviští asi potom takovou rychlostí. Dalším švihadlem je švihadlo s PVC lankem. Vypadá to takhle a naši zástupci jsou Katana Rope Basic anebo Katana Rope 3 v jednom s PVC lankem. Máme na výběr dva typy lanek. Jeden je 5 mm a druhý je 4 mm. Jednoduše ten rozdíl je v tom, že 5 mm lanko je trošku těžší, ta váha je kolem 70 gramů a 4 mm je lehčí, váha kolem 50-60 gramů. Kdybych měl jednoduše říct, které doporučuji komu, tak 5 mm spíš chlapy, dříči a 4 mm spíš ženy a děti. Já tady tohle švihadlo doporučuji začátečníkům na takové kondiční účely. Takže když chceš skákat rychleji, když chceš skákat kondičně, nějaké naše tréninky, tak bych šel do tady tohohle švihadla. A dají se s ním dělat fakt strašně moc věcí. Dají se s ním dělat footworky. Dají se s ním dělat i rychlostní věci. Dají se s ním dělat crossy, sideswingy a taky dvojšvihy. Kombinace ve dvojšvizích. A třeba na tady ty kombinace ve dvojšvizích je fajn, ale musíš to umět kontrolovat, protože tam je taková ta dobrá rychlost, ale musíš to umět zvládnout technicky. Další zástupce, můj úplný top favorit, je korálkové švihadlo. Kdyby ses mě zeptal, co bych doporučil naprostému začátečníkovi, co nemá zkušenost se sportem, chce třeba zhubnout a tak, tak bych mu doporučil právě korálkové. A proč? Protože to lanko nebo ty korálky vytváří trošku těžší zátěž, je to trošku těžší než PVC lanko a díky tomu dokážeš lépe cítit, kde se to švihadlo zrovna nachází a tím piluješ lépe techniku. Takže na skákání prostě snožmo, na krosy úplně tam krásně cítíš, kde to švihadlo zrovna je. Takže pokud jsi začátečník, chceš si dát záležet na technice, tak bych šel určitě do tady tohodle. Do budoucna je to taky super švihadlo na nějaké pokročilejší triky. Zase, protože to lépe cítíš, tak můžeš zkoušet klidně nějaké vyhazovačky. Nebo potom nějaké vrepy, namotávačky. Můžou být jednoduché, můžou být i těžší. Wow! Takže můžou být i těžší, ale neznamená to to, že je pomalejší a že s tím nedáš třeba dvojšvih. Dáš tím dvojšvih. A dá se to, je to v klidu. Takže tímhle bych chtěl říct, že pokud jsi začátečník a máš dilema mezi tady těmato dvěma švihadlama, tak fakt není chyba, když si vybereš to nebo to. Já používám obě. Teď jsem si stihl vyměnit tričko, ostříhat se a během toho jsme stihli vydat naše nové zátěžové švihadlo Gladius Rope, které je pro tvou představu docela těžké. Má 12 mm lanko, které váží plus minus 400 gramů, vychytané rukojeti, které sednou do ruky jak přikované kladivo a zároveň tady tohle švihadlo doporučuju všem, kteří třeba nemají čas skákat delší dobu a chtějí se zřídit za krátký čas.
Ten trénink s tímhle je opravdu o dost intenzivnější. Se zátěžovým švihadlem ve velké míře zapojuješ svaly horní poloviny těla, což jsou hlavně ramena, bicáky a předloktí. A když jedeš trik double side swing, což je tady tohle, který ve velké míře najdeš v trénincích, které přikládáme ke Gladius Rope, tak tady tenhle trik hodně zapojuje core. Musíš zapojit celé tělo, aby se zpevnil a tím ho posiluješ. Gladius je určený hlavně na kondiční účely, takže s ním zaskáčeš triky, jako je skákání s nožmo, střídání nohou, dokážeš vyvinout i vysokou rychlost. Skvělý trik je taky double side swing. Ale aby si nemyslel, jde s ním dát i dvojšvih. Ten zvuk je šílený. Na závěr bych to chtěl ještě zrekapitulovat, protože to bylo hodně informací. Takže pokud si začátečník, tak bych volil mezi tímto a tímto. To znamená mezi PVC lankem anebo mezi korálky. Obojí je fajn, neuděláš chybu ani tím, ani tím. Pokud chceš hubnout, tak jde hlavně o to skákání a nejde o to, s čím jako ve finále skáčeš. Ale kondiční účely spíše PVC lanko. Korálky spíše triky. Pokud si chceš ten trénink zintenzivnit, tak bych tady sáhl ještě po zátěžovém švihadle. To víc pumpuje ruce, těžké lanko, intenzivní trénink. Pokud si třeba crossfiták nebo fakt jako chceš dosáhnout vysokého počtu dvojšvihů nebo trojšvihů, tak bych ještě trénink doplnil tady rychlostním švihadlem, a.k.a. Bullet Rope. Měj se.